Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večera. Filmové zpracování anekdotických povídek Jaroslava Haška. Psychologický příběh ze života dělnické mládeže. A nebo kriminální drama o tragickém okamžiku, který změnil všechno. Haškovy povídky ze starého mocnářství, Most na tu stranu, anebo Příliš velká šance. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.